Takže dobré odpoledne, já se jmenuji Martin Nepraš, jsem z firmy Machine a chtěl bych vám dneska říct něco o dvou věcech. Jedno je vlastně o tom, jak data v současné době lze využít pro posílení vašich obchodních aktivit v B2B kanálu a co lze všechno najít a spočítat. A pak bych ale chtěl hlavně mluvit o tom, o té druhé fázi a to, že ještě jste něco skvěle spočítali, máte nějaký super data, tak jak titulek napovídá, tak většinu lidí to moc nezajímá. A je to o tom, jak vlastně můžete dosáhnout to, že ty data se začnou reálně používat, a že reálně dojde k nějaký změně v tom chování obchodníků, v tom, jak ty kanály pracujou, aby pro vás pak vznikla nějaká přidaná hodnota. A na tom bych chtěl strávit vlastně nejvíc času. Nejprve něco o naší firmě. Ještě nejsme household name, existujeme 3 roky. Čemu se věnujeme je, že my sbíráme informace o firmách, sbíráme je v Čechách, na Slovensku a v Německu. A ty informace zpracováváme do podoby, která přidává hodnotu pro ty jednotlivé klienty, děláme to na míru a pak je dáváme do systému, který klienti používají. Typicky CRM nebo nějaké ERP nebo nějaký reportingový systém. To, čím se snažíme odlišit nebo co děláme trochu jinak, je, že jednak zdůrazňujeme šířku těch zdrojů, které používáme. Takže my už teďka máme přes 150 zdrojů v České republice, strukturovaný, nestrukturovaný. My se snažíme vidět všechno, už se nám to skoro podařilo. Druhou věc, kterou děláme, že ty informace zpracováváme na míru, protože my velice věříme tomu, že informace dokážou lidi spíš zahltit a zdržovat. Takže hodně dáváme důraz na to, jak je zpracovat na míru přesně tomu jednotlivému klientovi. A pak hodně řešíme právě, jak se ty informace používají. Protože to je, a zase používají, protože to je vlastně pak ten okamžik, kdy vzniká nějaká hodnota pro vás jako pro klienty. Tak. Když jsem přemýšlel o tom, co vám jako data, externí data o firmách, můžou přinést, co můžete dělat lépe, tak jsou to v podstatě 3 věci. Velice jednoduché, ale které je těžké v praxi dělat správně. První je, že mám zkrátka pořádek ve svým interním systému, že tam mám správné informace. Druhá věc je, že správně znám svůj trh. Takže z toho milionu firm, třeba tady v Čechách, vím přesně, kdo jsou moji zákazníci a zhruba jaký mají potenciál a kdo by mohli být moji zákazníci. Čili znalost, up-to-date, zkrátka správná znalost trhu. Třetí věc je, že správně prioritizuju. Samozřejmě ta kapacita těch kanálů obchodníků je omezená, vždycky řeší, na co se soustředit jako nejprve. A ty data mi můžou pomoct v tom dělat tyhle rozhodnutí správně. Tak teďka trochu detailněji. A takový ten pořádek v tom vlastním systému, taková hygiena, kterou bohužel jako většina firm vlastně v tento moment nezvládá. My máme zkušenost, že zhruba 50% těch datových řádků v tom systému má v sobě nějakou chybu. Pokud jste firma, která do toho systému zadává nejenom firmy, ale i třeba jako datový pole, třeba typu sklad, továrna nebo hospoda, lékárna, tak ještě řádově ta chybovost bude vyšší. A to už nemluvím o duplicitách. A samozřejmě tam pak vznikají 2 problémy. Jednak jakákoliv analýza z těch dat je nepřesná. A za druhé je velice těžký po obchodnících chtít, aby tam do toho systému ty informace dávali správně, když už to, co tam teďka je zkrátka nekvalitní. A co vám ty kvalitní a dobře nastrukturované informace z těch různých zdrojů umožňují, že vám ten nepořádek pomůžou vyčistit. A to jako z naší zkušenosti je takhle ten první krok, než přemýšlím o další věci, které musíte udělat. Tak, ta druhá oblast. Znám svůj trh. Samozřejmě pokud se snažím, třeba pokud jsem firma, která prodává a obchoduje s firmama, které poskytují mezinárodní dopravu. Nějaké tracking firmy. Tak pokud chci svůj trh definovat, takže zkrátka vyberu všechny firmy, kterými je nadsekot mezinárodní nákladní doprava, tak zhruba 50% těch firm tam bude skákat špatně a dalších 50% jich vám tam bude chybět.
Pokud využiju další informace, které jsou k dispozici, a podívám se třeba na to, jestli firma má na sebe registrované nákladní auta, jestli třeba v inzerátech hledají řidiče s řidičským oprávněním pro nákladní vozidlo, pokud si nějak strojově dostanu na webovku a tam hledám klíčová slova, která jsou spojená s letou činností, a pokud se třeba podívám do registru smluv, a tam uvidím, že zkrátka firma uzavřela kontrakt s nějakou státní firmou nebo s městem, kde tyhle služby poskytuje. Když si dám tuhle tu práci, tak ten trh, jak je zadefinovaný, bude velice přesný. A už je to jako něco, s čím pak můžete pracovat. Jo? A ještě jedna věc z naší zkušenosti, když si tuhle tu práci dáme, už máme za sebou asi 100 implementací, tak objevíme 30% trhu, který ta firma zkrátka neřeší zatím, o kterým neví, obchodníci to netargetují, nemají to systému. Takový ten rekord zatím, co máme, který toho trhu měl nejvíc v tom systému, tak tam jsme našli těch 17%, což je firma, která má 200 obchodníků, existuje tady v Čechách od roku 1990, a oni mají v KPIčku už asi 15 let, že mají mapovat ten trh. Tak tam to bylo jenom těch 17%. Jinak zkrátka máme zkušenost, že firmy ten trh nemají jako zadefinovaný dobře. A třetí věc se týká prioritizace. A co ty data umožňují, je zkrátka prioritizovat přesnějším způsobem. A prioritizace je o tom, že buď víte přesněji, kdy toho zákazníka oslovit, anebo o tom, že zkrátka víte, jaký má potenciál, že má třeba vyšší. A jeden třeba hezký příklad toho, co teďka je možný ve smyslu targetingu, je třeba pokud prodáváte cloudové služby, tak někteří naši klienti si myslí, že zkrátka tohle se jim lépe prodává do firem, kde nedávno proběhla změna v managementu IT, a kde ten IT tým je obecně zkrátka mladší, a pravděpodobně progresivnější. Tyhle ty firmy lze velice dobře targetovat na základě zdrojů, které používáme. Druhá věc, nebo druhý příklad vlastně targetování podle potenciálu. Když zůstanou u těch dopravních firm, tak v nějaký první úrovni byste třeba mohli vzít to, že firma zkrátka podniká v autodopravě, má nějaký obrat, pak se ještě můžete podívat přesně, jaký auta vlastně provozují. Pak se ještě můžete podívat, jakou spotřebu ty auta mají, a můžete se dostat až třeba na úroveň očekávané spotřeby pohonných hmot, což je skákat číslo, který velice, velice zajímá někoho, třeba jako CCS nebo Total, nebo někdo doskáká tyhle ty služby poskytuje a prodává palivo. Takže to jsou příklady toho, jako kdy vlastně, jak vám můžu pak reálně tyhle ty data pomoct dělat tyhle ty tři základní věci, což je mít pořádek systému, správně znát svůj trh a prioritizovat jako mnohem lépe než dřív. A teďka o čem já bych se rád bavil, ne o nějakých vlastně konkrétních případech, protože ty jsou vždycky hodně specifický a můžeme jakoby případně vyřešit potom spolu, když budete chtít, ale jakoby o tom, že to, že vy teďka tohleto všechno práci si uděláte, správně si ten trh zasegmentujete, umíte prioritizovat, ještě neznamená, že reálně ty obchodníci budou s těma informacemi správně pracovat. A já bych teda nejprve začal tím, že vás provedu několika slepýma uličkama, který jsme ať už s klientama prošli, anebo který jsme se úspěšně vyhli už na začátku. A to jsou v podstatě čtyři slepé uličky. Jedno, co máme, už víme velice dobře, je zkrátka tohle ten svět informací, kde jich máte možnost zkrátka tomu obchodníkovi dát v podstatě neomezené množství, tak zkrátka ty informace nesmíte dávat. Dávat lidem jakoby parciální informace, ať jsou sebe lepší, ať vám ten obchodník řekne, že vlastně, že ho hrozně zajímají, že by je chtěl vidět, zkrátka nefunguje tyhle ty informace dávat, protože na konci dne on je neumí interpretovat a přestanou je číst, protože to je zkrátka námaha. Druhá věc je to,
že tady někde padlo, říkala Anička, že se máte zeptat těch uživatelů internetu, co vlastně chtějí. A jako z naší zkušenosti, jako říct obchodníkovi, tady ti náš zkrátka systém algoritmus jako našel skvělý lídy, který by si měl vyzkoušet, jak ekvivalentnu zkrátka zamávat červeným hadrem před očima. Obchodníci zkrátka život svůj trh znají, znají svoji zákazníci a jakémukoliv systému nebudou důvěřovat, pokud nebudou chápat, z čeho to vychází a nemají pocit, že byly součástí vlastně vymyšlení tohohle systému. Takže outsourcing cvičení bez obchodníků jako v datech nefunguje. Třetí věc je, že jako kvalita je strašně důležitá. Jo? Zní to samozřejmě, ale naši zkušenost je, že pokud máte více než 20% problémů v tom datasetu, že zkrátka ta informace není přesně, co říká, že je, tak vlastně ztratíte všechny obchodníky. Jo? A dosáhnout 20-letý kvality v prostředí informací o firmách, ti, kdo to z vás dělali, je velice těžký. Jo? Takže to o tom právě správně si jako nastavit tu kvalitu, kterou potřebujete. Správně tomu obchodníku je vysvětlit, aby ty očekávání byly sladěné. A pak jako opravdu si dá ten čas a tu kvalitu udržovat. A třetí věc, obtížný přístup. Co tím myslíme? My jakoby víme, nebo jsme věděli, tohle byla jako jedna věc, co nás opravdu překvapila. Že my víme, že zkrátka lidi rádi dělají věci jednoduše, a když jim to děláte komplikovaný, tak nebudou zkrátka tak používat, a nebudou se na to koukat. Ale ta míra, do jaký se tohle ukázalo být důležitý, nás překvapilo. A my jsme si změřili, že s každým krokem, co obchodník musí udělat, že se třeba musí něco rozkliknout, aby se na něco podíval, nebo si musí sečíst dvě čísla, tak my ztrácíme zhruba 50% lidí. Takže je hrozně důležitý, když třeba ty informace někde získáte, jako je tam vložit do toho systému tak, aby bylo super jednoduché pro toho obchodníka s tím pracovat. A se tomu ještě vrátím. Tohle jsou ty slepé uličky, já teďka tady u nich neskončím, nebojte se, a přejdu na ty řešení. Takže když říkám, že nefungují parciální informace, tak co funguje? Co nám... 5 minut, děkuji. co funguje výborně, je shrnout všechny tyhle ty složitý věci do nějakého jednoho čísla. Dynamická segmentace. Pokud si třeba řeknete ve firmě, chceme si na ten trh koukat tímto způsobem, máme těchto 7 segmentů, třeba podle potenciálu, podle profilu, tohle si vydefinujete a všechny ty informace, které jsou v dispozici, použijete k tomu, abyste vlastně uměli každé IČO v České republice přesně podle této logiky zakategorizovat. A to je tu jedno věc, co v tom CRMku ukážete. Všechno ostatní se třeba obchodník může najít, když bude chtít na proklik a dává tomu tohleto jedno číslo. Vede to k tomu, že pak najednou ty věci jsou porovnatelné, jsou konzistentní a zkrátka obchodníci to mnohem víc používají. To zkušenost máme. Tak ty outsiding blackboxy. Tak jak jsem říkal, obchodníci odmítají blackboxy, takže z naší zkušenosti, co je hrozně důležitý, je vtáhnout do toho procesu vymyšlení, jak vlastně všechny ty různé dostupné informace přetavit do něčeho, co jim skutečně pomůže. Jo? A se je toho součástí, že pro ně je velice důležitý, aby chápali, jakým způsobem vlastně vy jste došli k tomu, co jim říkáte. Takže to není, jakoby tohle je číslo A, ale je tohle, tady jsme třeba vzali ty inzeráty na job portálech, podívali jsme se na registraci nákladních automobilů, opravili jsme to o to, v jakým sektoru se ta firma pohybuje a proto ti dáváme tohleto číslo. Pokud vysvětlíme tohletu logiku, oni tomu najednou věří a jsou ochotni třeba podle toho pracovat. Tak když jim pak třeba přijde ten lead a oni vidí tady, hele, oni mi spočetli, že to je atraktivní firma, tak mají tu motivaci najednou s tím pracovat a budou tomu věřit. A co je super důležité, že tohle se nikdy nepovede nastavit na poprvé dobře, takže nastavování těch dat a jak se počítají a procesují je skák iterativní proces. Jo. Takže s tím i počítejte v té implementaci toho CRMka, že jako na poprvé se tam jako to nevíde, tam budou jakoby chyby a odlaďování, jak přesně se ty data počítají, jak se upravují. A poslední věc, co nám taky výborně funguje, že když natchneme pár obchodníků pro to, vlastně, jak se to dělá, jak se s těmi datama dá pracovat,
To jsou pak výborní ambasadoři v těch, v těch kanálech, ať už třeba v call centru, v obchodní síti, kteří ostatní obchodníky přesvědčí a naučí vlastně, jak s těma datama pracovat. Třetí věc, co nám super funguje, my tomu říkáme killer use case, to je v podstatě něco, že vymyslíme, jak tam opravdu do toho CRM dát něco, co ty obchodníky zajímá. Jo? Může to být, ideálně je to něco, co je těžko dostupný, co oni si sami nezjistí. Třeba kdybyste, třeba hezký příklad je, když prodáváte do restaurací, tak obchodník není schopen zjistit propojený restaurace a třeba další restaurace, který ten majitel provozuje na jiných místech. To nejde zjistit od někud. Ale to spočítat. Jo? Když mu tu informaci dáte do systému, bude tam chodit. Další hezký příklad je třeba využití toho registru smluv, kde vlastně on třeba může vidět v tom svém oboru, jako třeba jaká města uzavřeli smlouvu s nějakým konkurentem, která bude brzo končit. Jo? Je to něco, co on si sám není schopen vyhledat a je to úplně dokonalý vít, že vlastně může tam začít jednat. I když to nepokrývá jako 100% toho, co dělá, tak mít něco takového, co opravdu ho natchne, funguje velice dobře. Vidím 2 minuty. Děkuji. Tak. Ještě poslední věc. Tady upozornění na relevantní příležitosti. Takový hezký příklad. Co mají ještě obchodníci rádi, jsou upozornění. Že nemusí věci kontrolovat sami, ale a ten systém jim jako sám dá upozornění. Pěkný příklad je změna jednatele. Asi teoreticky každého obchodníka by mělo zajímat, když se v jeho zákazníku mě změní jednatel, tak asi bych o tom měl vědět, měl bych třeba přijet na smlouvu, začít komunikovat. Problém je, že v rejstříku je více než 80% změn jednatelů jako nerelevantních. Jo? Když se jednatel přestěhuje, objeví se to jako změna. Když se sečná jednatelka vdá a změní jméno, objeví se to jako změna. Velice často jenom firmy připublikovávají tyhle ty informace. Čili musíte si dát tu práci s tím, že tyhle ty změny zkrátka na ty interpretační layer odstraníte. A skutečně třeba tomu obchodníku je pak dáváte jenom ty změny, které jsou relevantní. Pak to bude fungovat. A to poslední je to zjednodušování. Taky důvod, proč tady jsme, že my jsme zjistili, že ty naše chytrá data, tady když tomu tak řeknu, fungují úplně nejlíp v tom CRMku. Protože tam vlastně ten obchodník je může nejjednoduše jít najít, ale i se přímo napojit na obchodní procesy. Jo, takže pokud byste v této oblasti něco zkoušeli, my určitě doporučujeme to zanořit přímo do toho systému. Jedna věc. Druhá věc, že i v rámci toho systému to musí být super jednoduchý. Mám takový zábavný příklad. My jsme měli opravdu velice vytuněnou segmentaci na potenciál s jedním velkým klientem, která byla segmenty 1 až 5. A po nějaké době začaly chodit jako zpětná vazba, že to nefunguje, že to je nějaký divný. No a zjistili jsme, že ty noví obchodníci si mysleli, že nejlepší segment je 5 a ne 1. A samozřejmě my jsme měli, jako byly tam materiály, které to vysvětlovali, bylo tam školně a tak dále, ale stejně došlo vlastně k záměně tohohle pochopení. Takže od té doby zásadně nazýváme segmenty jako platinový, zlatý a tak dále. Ale to jenom dokazuje, jakoby, jak foolproof to vlastně musí být, aby jako v dlouhém období jako nedošlo k nějakému problému. A poslední věc, jak už jsem mi trochu říkal, jsou obchodníci, zhruba 1/4, který jakoby ty informace zajímají a chtějí s nima pracovat, umějí to dobře. A pro tyhle ty obchodníky je vždycky dobrý jasně jim dát způsob, jak se těm detailním informacím mohou dostat. No a to my řešíme typicky tak, že zkrátka mají v tom CRMku to shrnutí a potom na proklik se můžu dostat jakoby k detailům, který zhruba tu 1/4 obchodníku zajímá a jsou ochotní s tím pracovat. Tak, tyto jsou naše zkušenosti, já už teda musím končit. Čili jak jsem říkal, my vidíme obrovskou budoucnost a hodnotu tady v tom zakorporování dat do CRMek. Z naší zkušenosti to není vůbec jednoduchý, ale každopádně teda držíme palce. Díky za pozornost. Halo, dobrý, děkuji. Máte někdo nějaký dotaz? Pokud ne, tak mi to výjimečně nevadí. Já vám děkuju, Martine, a vepředu mají kluci stánek, takže se tam určitě ještě tak zastavte ještě, kdybyste měli nějaké dotazy.